Takže čau lidi, já vás tady všechny vítám u mého dalšího videa. V dnešním videu si řekneme něco o YouTube. Úplně první video na YouTube bylo natočeno člověkem za svým Javed, jmenuje se Me@Zoo. A Javed, jakožto founder, jeden z founderů YouTube, tam stojí před slonama a něco o nich říká. To video má 314 milionů zhlédnutí, 16 milionů lajků a bylo natočeno 24.4.2005, což bylo před 18 lety. Bylo to natočené v San Diego Zoo, která je v San Diego. Tak to je vše. Na YouTube se každou minutu nahraje 35 hodin videí. Nejvíc odběratelů na YouTube má MrBeast, který má 248 milionů odběratelů. Nejvíc zhlédnutí má video Baby Shark Dance, který má 14 bilionů zhlédnutí. Nejvíc lajků má video Despacito od Luise Fonsi, který má 52 milionů lajků. Nejvíc dislikeů na YouTube má video YouTube Rewind 2018, který je od samotného YouTube a má 20 milionů dislikeů. No a to je pro tohle video vše. Pokud se vám tady to video líbilo, tak třeba like, odběr nebo to sdílet s kamarádama a my se uvidíme u dalšího videa. Tak zatím čau.